Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z dalším dílem ze hry Kingdom Two Crowns a DLC Northlands. Stále jsme v severských zemích, kde se pokoušíme navrbovat rytíře, pač jsem úplně zapomněl, že ho vpravo nemám. On tam asi nějaký byl, ale... nebo měl být, ale není už. Takže, jo, to bude trvat pěkně dlouho, než on tam dojde. On nechce ani žádný mince. Nechce. Tak já nevím, čeče, každopádně mu to, jako nespěchá tam, že by tam spěchal, to se říct nedá. A jo, no, tak to bude zajímavý ještě. Dobrá, my se vydáme teda doleva, když už jsme tady. A půjdeme, máme docela dost nezaměstnaných, to se mi líbí. Tady je farma, já jsem blbej úplně, tady je farma, vidíte to, tak super. Tady ještě budeme moct nafarmařit nějaký, nasyslit nějaký penízky. To je paráda. Nebo to chtěl nějaký ještě štíty do zásoby. Tady mi dají hodně asi peněz, že jo, tak těch štítů dáme víc. A upgradeujeme znovu tu farmu. Pojď sem. A tady ještě koupíme dalšího tohodle a ještě jednoho farmáře. Musíme investovat. Tohle jsou investice. Do našeho království. Tak, tady jsme jim pomohli, lepší to nebude. Takže se rychle přesuneme doprava. Kůň je unaven, ale. Tady jsme jim pomohli vlevo a teď jim pomůžeme i vpravo. Všem musíme pomoct, to se nedá jinak. Musíme počkat, až přijede ten pitomej korýš. Oh, já mám armádu vlastně. Oh shit, já mám armádu, já nemám to. No nevadí. Tak, máme tu rytíře, ano, takže protiútok. Hybaj, před. Jdeme. Oni to mezi tím opravěj. Mezi tím by mohli postavit i tenhle portál, ten se bude asi hodit i. Si myslím. A pokácet tyhle stromy. Tak. Dobrá. To vypadá trošku ta animace, jak se rozpadají ty duchové, jak kdyby jim narostly křídla. Trošku se tam myhnou takový jako křídílka, jak kdyby šli do nebe, ale samozřejmě křídla. No křídla, teď jsem chtěl říct, že křídla jsou jako symbol spíš křesťanství nebo něco, ale přece jenom valkýry a v severské mytologii obecně byly taky jako hodně okřídlený nějaký bytosti, že tak asi to nebude úplně jako vyloženě jenom křesťanská symbolika. To je taková jedna z těch obecně populárních mechanik. A je, teď na nás útočí, takže se musíme rychle vrátit a bránit se. Teď ještě ale zjistit, z jaký strany vlastně oni vůbec půjdou. To bude taky důležitý se dozvědět. Kam dáme tenhle portál, ale já bych ho dal asi k hradu někam poblíž. Abychom ho měli. Třeba sem. Ideálně. Hnedka vedle, no. Tady hnedka kousek mám další hrad, teda další portál, no. Tak teď to bude mít akorát bordel zase. A co se dá dělat? Hele, nějaká... To je taková malá vlna. To, když zničím portál, tak chodí tohle. Když zničím portál, tak chodí tohle. Okamžitě jakoby protiútok. Tak nevím, co to jako... Co to jako je? Jo? To teda nevím. Každopádně pojďme se rozšiřovat doprava. Další zeď tady můžeme postavit. Tentokrát ji asi nebudu dělat tu super dobrou zeď, protože tady budeme stavět
znova. A nevím, kolik tady mám stavařů, asi 6 mám, takový pocit, nebo něco takového. Tak, teleportál portál je zničen. Tady by měl být snad, jestli ještě jsem počítal dobře, tak jeden, ne? Ale nevím furt k čemu je, to zkusíme pak odemknout, ale... tady by měl být ještě jeden portál. Jo, byl. A pak je molo. Tak jo, dobrý. Takže takhle to víme. Tady byly ty drahokamy ještě. Tak to můžu vzít ty drahokamy a odemknout tohle. Uvidíme. Z té truhly padají 3 nebo 2. Respektive 2 až 3. A to je tak akorát. Když mi padnou 2, to stojí taky drahokamy, ty vole, kanec jeden, ty kanče. Rychle pojďte postavit to. Škoda, tyjo. Kdyby to šlo zadat jako do... Ne, on je vlastně den celou dobu, když jsem zničil ten portál ve dne. Jaj. Já na to zapomínám, na tohle. to je blbý, no. Tady nebudeme mít moc dobrou zeď. Hele, tady je voják. What? Já jsem jednoho koupil, protože jsem myslel, že tady žádnýho nemám. A jsou tady 2. Tak jeden tady musel být. To jsem si říkal, že divný, že by jako zemřel. Jak by zemřel, nebylo jak, že jo. Zvláštní. Musel být někde jako nějak asi jako nedostupný, či co. Tady musíme pomoct s obranou. Oni už budou mít docela... Jaj! Jsme udělali blbě. Před, útočte. Bojujte. Já se musím teleportovat na druhou stranu. Rychle portál, tenhle vezmeme. A dobrý, tady jsme se ubránili. Ale stejně se stahujou. Nevadí, ubránili jsme se. Ale tady ještě můžu vykácet jeden strom, tak aspoň tak. Možná můžeme klidně už vykácet. Celý ten tábor za chvilku. Nevím. Je to možný. Koupíme pár těhlen z těch. Tady máme farmáře, super, ty budou mít peněz. Bylo dobrý, aby byl aktivní. Není samozřejmě, proč by byl. Vylepšíme si rytíře, když už máme ty peníze. Pobereme peníze, naverbujeme človíčka. Naverbujeme farmáře. Teleportujeme se doleva. A vy máte peněz jako šlupek, ale. Tak, zničili to nebo to nezničili? Nezničili. Tak to ještě vyupgradeujte. Ne úplně na tu nejlepší, ale na tuhle aspoň. A pojďme doprava, tady by mohla být další zeď, ne rovnou. Jasný. Musíme rychle. A jeden, dva stromy zatím jenom. Já můžu další asi? Můžu, ale nebudu. To se bralo moc stavařů. Tak. Jej, tady mi to zbourali. No, nezbourali, ono to vypadá jako zbouraný, ale není to úplně zbouraný. Dobrý, tak to... To postavte znova. A já to asi zbourám už tenhle ten tábor. Ten už je takový jako relativně k ničemu tady. Jenom mi brání v dalším rozšiřování se. Tam byly 2 stromky, schovaný. OK. Tak, to oni... Opravěj, teď se přesuneme sem. No chtěl by to zapracovat na té lodi taky samozřejmě, ale... Ale... Já potřebuji peníze taky ještě. Nechat. Dobrá, tady jak jsme na tom? Nebo peníze nechat. Peníze jsou asi v pohodě teďka relativně, ale... Stavaři jsou... Se stavařem je to blbý, protože jakmile začnu stavět loď, tak... Většina stavařů se prostě stáhne a staví loď, no. Tak to je takový jako... Nešikovný. Mám tendenci dělat, mít větší jako
vládu nad těma věcma tady, nějaký větší mikromanagement, umět přiřadit počet stavařů, který by tu loď stavěli a počet lučišníků, na který zdí a tak dále. No, ale to je samozřejmě zbytečný asi tady. V tom je to kouzlo té hry, že je takhle jako v podstatě jednoduchá. I vlastně složitá zároveň, že jo. Tak, tady se to pokácí, to z toho bude dost peněz, to je super, tak jo, hezky vykáceno, dobrý, příště tady bude moc postavit další zeď, tady. A tohle se zatím asi necháme bejt. Teleport doleva. A nějaký štíty, teleport doprava, protože teď jsem si uvědomil, že ty lidi zprava poběží jak idioti doleva pro štíty, že jo, takže já jim koupím tady i štíty nějaký. A zde, aby měli. Tady můžeme postavit případně další farmu, ale nevím, jestli to je ještě potřeba, asi jako jo, možná. Ještě zatímco je podzim, tak stihnout třeba vyfarmařit pár peněz, když já nemám do čeho ukládat, no. Nebo toho bankéře nemám, že jo, který bych je dával, pač ten bankéř je úplně debžon a objevuje se jednou za uherský rok, vždycky odpoledne, kdy já jsem samozřejmě v práci. Tak, hezky se nám to tady spojilo. Je super ta tráva už, takže na nás budou teďka útočit, že? Kde jsou parchanti? Tady jsou. Tady vyšleme naše jednotky. Mají co dělat teda ty lučišníci, ale já mám také pocit, že to nějak zvládnou, ne? Musí to zvládnout, nic jiného nezbývá, než to zvládnout, tak. A pojďme doleva, protože tady už je taky velký útok. A nemám nabito. To nevadí, tady jsme to zvládli úplně ještě líp. Ještě líp jsme to tam zvládli a tady taky krásně, super, vidíte to, tyjo, funguje to hezky, tak dobrá. Pojďme se rozšířovat dál. Rychle stavět další zeď. Ono to je strašně daleko, ty. Ten další portál. Teoreticky bych mohl vyslat, ale už vojáky asi rovnou teďka. Co? Počkej, necháme to? Kde máme to vysílací tady? Ono se to změnilo teďka do prčic. Přestaňte mi v tom dělat bordel. Ne, to je zeď. Tady není to vysílací. Teda ta věž. Tak to je teda... To je stejný problém, jako byl minule asi. Okay. Já bych potřeboval jít na farmy, tam nemůžu, protože to je daleko. Za bankéřem, to je daleko. Dělej, dostav to, ještě jeden ten, jednu tu úroveň ti dám. A půjdu. Musím stínout bankéře, musím vysypat měšec. Tak, tuhle úroveň ještě stihneme a nechte si to a... Jedeme. Nejedeme sem, tady už je kopíme tohle. Ten berserker je extrémně silný, tady zmasakroval celou vlnu téměř sám, teda oheň mu pomohl samozřejmě, ale i tak to bylo slušný. Tak, pojďte vykácet tohle zatím. Výborně, tady máme totiž další zeď, případně jak se můžeme rozšířit i zde. Já jsem mezi tím tady, co jsem chvilku si tady jezdil sem tam, tak jsem naverboval pár farmářů a uložil jsem taky peníze, dokonce nějaký jsem to stihl udělat, takže tady, a tady by měly být zase ještě nějaký peníze našetřený, ano. Takže takhle, lidí máme docela dost překvapivě, takže můžeme
Pravděpodobně verbovat stavaře a berserkry taky. Díky tomu. Takže tady dva stavaře a pojďme na berserkry, tady jeden. A druhý. My se možná bude už bankéř venku třeba takhle. Po ránu, co? Já pochybuju. Ah, je venku tyhle, raní ptáče, nekecej. Doufám, že to dávám jemu a ne tomu pitomýmu žebrákovi tady. Zdá se, že ano. Takže nějaký peníze si dostal. Ještě další, protože máme spoustu peněz. Dobrá. Rozhodně budeme tady potřebovat jednoho rytíře, tak tady ještě naverbujeme jednoho nějakého chudáka. Který tam bude dřív, tak pojďte. Ah, ten se zastavil u mě. Oni nechtějí vůbec peníze, ale zvláštní. Dobrá, nevadí. Tak, pojďme sem na tuhle stranu projet, jak to tady vypadá. Tady to vypadá tak, že máme neskutečný kvantum peněz. Pojďme stavět loď. Vyházím celý měšec peněz. Já mám takový pocit, co jsou to 3 měšce. 2,5 měšce, něco takového na celou loď potřeba. Takže to už by bylo potřeba asi taky zainvestovat do toho. Pumpneme farmáře o jejich celoživotní úspory. Ne, to bude přepadávat už. Dobrá. Problém je, že mi to stáhne všechny stavaře odevšať. Škoda, že nemůžete mít prostě vyloženě nějaký dedikovaný stavaře na tu loď, protože oni než dojdou, to trvá půl dne v podstatě, než oni vůbec dojdou sem. A to jenom jako jdou, že jo. To ani nestaví ještě, to je další den pomalu. A to je všechno, ok. Takže to bralo co, tak dva a půl, no. Ok. To není tak hrozný. Nevím, no, s tím, kolik financí máme teďka. Z těch padne spousta určitě peněz. Tady je šílený množství lovného území. Tak, tady na nás půjdou, tak já je zapálím rovnou. Dobrá. Tady mají naši větší šanci se ubránit, pač tu máme 3 berserkry už. A lepší zeď, takže já si teleportuju doprava. A tam vyšlu armádu. Nemrtvých duchů. Můžou být mrtví duchové? Nemrtví duchové? Živí duchové? Živý duch, ty jo. Tady pomůžeme, ale už je to strašná dálka, ty jo. Je to strašná dálka. Tak, duchové vpřed! A oni se ubrání asi. Ten couvá a snaží se zautočit. Blip. A je mrtvej. Tak, nevím, jestli tady budu stavět tu lepší zeď ještě. Každopádně tady můžeme začít zeď jako takovou další. A kácet tohle. Tohle můžu do prkínka, jak to že ne. Už jsme blízko aspoň. Jo, už se blížíme, dobře. Dobře mi. Takže já možná budu moc vyslat útok, ale to jsem možná neměl stavět. Do prčic. Zase jsem to zeslonil. Jsem neměl stavět a měl jsem rovnou vyslat útok. A pak až stavět. I když to bych musel být u toho. Dobrá. Plůtek, tyjo. Takový plůtek, ten by nás před démony neochránil ani náhodou. Ani náhodou. Kde pocit, že většina stavařů je zaměstnaná stavbou lodí. Hoši se vidí už pryč. No. Hoši se vidí už pryč, to je dobře. Já jim to přeju. Každopádně my na zimu pojedeme zpátky. My se budeme vracet. My nepojedeme na šestý ostrov, samozřejmě, to je nesmysl, že jo? To by byl konec hry. Ale vyrazíme na první ostrov zpátky a budeme postupně ničit ty portály.
Ty vole, těch peněz děláte zradu, ne? Blbci. Blbci blba, blbounský. Možná z tohohle bychom mohli udělat takový ten manuální portál. Musíme pomoct těm chudákům. Tohle bychom ještě mohli vylepšit teda aspoň. Po úroveň. Tohle je pod úroveň. To je pod úroveň. A už tam jsou, ne? A už tam je, to je ten vylepšený. Já jsem nechtěl. Dobrá. Jsem udělal blbě. Ten rytíř, ten duch se nedostane k tomu portálu a to je právě on dělá... už se tam dostal, dobrý. No, a jen chvilku. On dělá právě největší poškození tomu portálu, tak je lepší, když on máchne aspoň dvakrát, třikrát do toho portálu. Nemůžu ducha. A výborně. Tak, zadařilo se, co je dál? Dál už je molo. Ano, výborně, dál už je molo. Takže to bude náš další cíl útoku, to musíme zvládnout. Ideálně před zimou, ale nevadí, když zasáhneme trošku do zimy, asi zase takový problém nebude. Doufám, že jsem neotevřel tu trůlu s těma drahokamama. Neotevřel, dobře. To by nebylo dobrý. A jo, teď budeme asi čekat, odkud na nás vylezou šmejdi. Odkud na nás vylezou obluďáci, obludný. Tak, co jsem tady udělal? Loď, tady. Pojďme loď pustit na vodu. To mi sežere asi nějaký stavaře zase. Zase. Pojďme koupit lučišníka, pojďme vylepšit rytíře, možná ne teď, zatímco se tady bojuje nejspíš, to by nebylo dobrý, ne, tady se dobojovalo, 3 berserkři, to je masakr. Tíhle hoši neznají slitování a útočí na všechno, co jen je lehce chamtivé. Tak. Dobrá, stejně tady země přepadávají kvanta peněz. Je šílený. Nechte mě mít s těma penězma, já to nemám kam dávat do prčic. Tak, tady můžu postavit aspoň tuhle chajdu. Ježíš, voní, ne, počkej, ne, voní teďka útočej, vlastně on byl celou dobu den. Jaj, proto, tak teď mi tam jdou stavaři, tak to není dobrý. No, jasně no. Tak. Ryb stavaři. Hleda by ty duchové to ubránili. Proti korýšům. Nope. Ty vole, ten... Au. To nešlo. Dobrý, ubránili jsme se. Jednoduše. No tak teď to tam běžte postavit, ne? Když tady už není nebezpečí. Okej. Okay. Tenhle jedinej strom tady zavazel, jako fakt. Tenhle jeden jediný stromeček. A tady je portál hnedka, okej. Dobrá. Tak jo. Takže tady se uvelebíme a teleportujeme zpět. A naverbuji asi lidi, že jo, proč ne? Vezmeme jednoho berserkra doprava, protože proč ne, se bude hodit, když tam já nebudu, že? A pojďme uložit peníze další asi a pobrat nový peníze. Už těch peněz je strašně moc, tyjo. Jo, pojďme koupit tohodle ještě. Můžeme koupit dalšího. Bankéři, pojď sem.
dává automaticky peníze. Doufám, že si to vezme. Doufám, že si to vezme, že mu to nikdo nevezme. Já poberu peníze tady a vydám se doprava. Tak. Tak bychom mohli upgradeovat další ty zdi, ale ještě počkáme asi. No, musíme se rozšířovat spíš. Já tady mi zničili zeď. A oni jsou slabí ty zdi. Nejsou úplně vylepšený na maximum. Dobrá, tak pojďte rychle to opravit a tady se musíme teda soustředit na další rozšiřování. Já nevím, kolik je tady stavařů. Jeden, dva, možná budou stačit na tyhle sty. To bude trvat, než oni tam dojdou. Ajajaj, to bude trvat. Jestli jsou mé výpočty správné, tak za 5 dní by měla nastat zima, což je nemilé. Takže máme pouze 5 dní, abychom dobili molo, postavili majáky a vypadli odsaď. Možná můžeme ještě zničit ty další portály vlevo, ale měli bychom asi mazat už. Tady není úplně moc už důvodů, proč setrvávat potom. Můžeme vlastně začít ničit ty ty portály, že jo? Ve skalách, takže ty jsou taky docela důležité. Tak, to bylo teleportování se. Tady na nás nikdo neútočí na téhle straně. Tady je to dobrý. Ale to vypadá, že to je asi dobrý. Z této strany nikdo nejde. A nebude, ale ještě nepřišel. A nebo už přišel a už jsme ho zničili. To je taky možný, pač ty naši berserksy jsou fakt machři. Mezi nebem a zemí. Ti se nezdají. Dobrá. Teď matek, který ten portál mě vlastně posune dál na tu pravou stranu, ale je to ten, který je uvnitř vlastně našich hradeb. Tak, jo, no můžeme jít. Počkej, můžeme jít? Ne, musíme rozšiřovat, nemůžeme upgradeovat, to je zbytečný. To mě nepomůže teďka v žádném případě, musíme rozšiřovat, upgradeovat a stavit dál. Takže kácet. Jep. To je naše denní náplň, náš denní úkol. Tak, já jsem nabral 3 drahokamy. Zkusíme teda si koupit tohle, z toho uvidíme, co to bude. Raz, dva, tři. Bum. Nebyly to, tady byly nějaký farmáři nebo stavaři, nebo co tady bylo za vylepšení? Ne, rytíři, ok, to byly asi rytíři vylepšení, jo, ok, to bylo ono. Tak, máme všechna tahle vylepšení. My máme tedy rytíře, farmáře, stavaře a tady nic a lučišníky, ok. Je zvláštní, že teda ten druhý ostrov nemá nic. S hermitama nějak na hermity dlabu víceméně. Tady mám jednoho hermita. Tady můžu mít dalšího hermita, ale nějak asi, nevím. Nějak mě to neláká, možná budeme potřebovat, co já vím, ale teďka si zatím vystačíme tak nějak bez nich, mi přijde, takže dobrý. Masivní kácení. Musíme se posunout aspoň za tenhle most. Když budeme vysílat další útok. I když teoreticky bychom ho mohli asi vyslat i teďka. Ale potřebujeme vyslat 2. 2 rytíře, protože jeden stačit nebude. A já vidím jednoho tady pouze. Oni už za chvilku asi vyšlo útok tady, co? Z téhle strany. Tady na nás už zautočí. Šmíjí. Halo? Pane Berserker, cože? Tak on si vydal jako kam na procházku? Tak to jsem ještě neviděl teda tohle z toho. Ne, ten kůň je unavený, to si děláš srandu, ne? Teď ne, wow, ok. Dobrá, vyšleme
duchovní armádu, jsem si představil ty kněží. Jsem si představil tu armádu kněží v suknu. Tak, jsem zapálil asi moc zbytečně brzo, nevadí, stane se. Ten zbytek, tady už žádný zbytek není, dobrá. Tak pojďme stavět asi zeď tady, tady je vykáceno, ano, super. A teď budeme ještě kácet dál, 1, 2, 3, 4, to už možná budeme moct udělat všechno, nebudeme, doprčit tady to nejde z druhé strany, škoda. No nic, tak kácejte, kácejte, já budu doufat, že někde, počkej, tohle musíme snad to postavit jako první, protože abych jim zadal aspoň ty další zdi stavět. No helejte se, pro dnešek to bude všechno, toho je zase asi až, já nevím, já to mám 3/4 hodiny to video. O, rudý, temný, červený měsíc na nás bude útočit, tak jo, tak to bude zajímavý. Já vám moc děkuji za sledování tohle videa a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.